jak jsme viděli, člověk prošel říší ohně, vody, země i vzduchu. Každé z nich dostal trochu zabrat, ale z každé z nich si odnesl malý kousek nití naděje. Z ohnivého světa červenou niť, od země dostal hnědou niť, od vody modrou a vzduch mu dal bílý kousek. A je zde ještě svět lidí. Človíček je na rozhraní života a smrti. A proto potkává některé lidi znovu a znovu a prosí je, aby mu pomohli napsat jinak stránku jeho knihy osudu. Protože osud je vrtkavý. Jednou si nahoře, jednou dole. Je opravdu nejdůležitější, že naděje umírá poslední. Tímhle představením jsme chtěli ukázat, že bez pomoci jeden druhého toho tady moc nedokážeme. Ať už je to jen myšlením na toho člověka, nebo i fyzickou pomocí. Vezměte si třeba nás. My jsme lidé, kteří jsou někteří bez domova, někteří s rodinou, ale všichni potřebujeme pomoc. Tak jako človíček si ty přátelé hledá po celou dobu své cesty, tak i my jsme si přátelství mezi námi a lidmi kolem nás budovali, možná i budujeme hodně dlouho. Ti, kteří toto představení přichystali a sehráli, věděli, proč to dělají, protože vědí, že mají kolem sebe přátelé, na které se mohou kdykoliv obrátit. A proto nám dovolte každému z vás předat
malý kousek nití naděje na památku této hry, ale hlavně jako naše poděkování. Ještě jednou klidně zdraskejte pořádně všem, kteří se zapojili do toho představení. Thank you.